Takže čau lidi, já vás vítám u mýho prvního videa a v dnešním videu si zahrajeme hru, je to Roblox a budeme hrát minihru s názvem FPS, nebo já nevím, jak se to už teď přesně jmenuje. Jestli se jenom vyhledat gun. No a tady budeme, a teď si tady dáme takovou trošičku menší, jak bych to nazval, takovou menší vraždičku, jako mini. Pojďte tady, ty letej. Tohle mi dá líp než Battlefield. Podle mě teď mi zase dá někdo dozad. To se mi hodně stává. Ale to úplně na pohodku, jestli dáváme. Do hádky. Smůla. Tam mahelko. Do hádky. Ona furt žije. Dobrý. Když tak mi můžete napsat do komentářů, z jaký hry další natáčet. Takže já prostě na YouTube začínám a nechci, a hlavně mi nejvíc a hlavně se bojím, že se to dozví, někdo z ní přijde. Jako kdyby se to dozvěděl můj kámoš a neřekl by to, protože on taky natáčí na YouTube, tak mi to je jedno, ale prostě mám z toho docela strach, ale nevím, brokovnicí mora. No jasně. No tak to už není úplně tak cesta růžovou zahradou. Ale dozad, to jsem asi, to jsem nechtěl, teda chtěl, ale jako, no, nám říká učitelka, že se to jako, že se nemá dávat dozad. Jako, že by se správně nemělo dávat dozad, že je to srabácký. No. Už tam nabíhám, tady do baráku, nebo už jsem teda v baráku. A to je dobrá brokovnice, nebo ne brokovnice, no, to je jedno už. Ale tady. On má Thompsona má Tomáška. Celkam zmizel, hajzlík. A to je takovej, nevím, taková pleška, on zabil plešku. Já už tuhle hru jako hrál docela dlouho. Ale tak nevím, s čeho mám natáčet prostě. Jak jsem říkal, můžete mi poradit do komentářů, s čeho mám natáčet. Ale pak klidně i natočím nějaký třeba opening z nějakých věcí. Tak bych se ještě třeba chtěl omluvit, nebo já nevím, proč říkám slovo omluvit prostě. No, že občas se budu třeba zasekávat, protože nevím třeba, co mám i říkat. No. Jsme tady naběhnou, tady takhle. Dozadu. Ty tady naběhnou do nějakého baráčku. Ne baráčku, to je jedno prostě. Bude to takový barák. Takový ten dřevěný. Šípečka. Vyplí jsme nějakýho, co to bylo, nevím. To byl za skin. Ale vypadalo to jak asi já už to nemám ani vyslovit. Axolotl, no. To tak vypadalo, hej to... No, nechci už. A stejně jsem ho zabil, ale oni taky, ale... To je tady ten, no. Jak nějaký klaun. Jo, je to klaun. Ten jeho v obličeji, to bylo dobré. Ale co tady pecka. To jsem teda pořádně schytal. Tak co dělám, já se neumím ani trefit. Na začátku mi to šlo, ale no, tak už mi to moc nejde. Tak je,
to AKčko mi moc nepřijde reálný. Nebo jako ten zvuk. Ale já moje oblíbená zbraň je AKčko. Nebo jako AK-47 myslím. Tam co? Někdo dal asi snajperkou, nebo já nevím. Protože můj mozek nemoskuje. Kamu, ne. Pecka. Jo, hustý, jsem nadšený, že jsem umřel. Jo, pecka, dostanu pohár. To největšího chcípáka světa. To je nějaký konťas, nějaký kontejner. Tam nabíhám, mám se tam schovávat za těma sedama. Co tady děláš? Hledej plešák. Ježíš, ta pleška se mu leskla, že mi z toho vypálila. Že jsem přišel o oči. Bylo ta pleška pěkně zářela. A tam jsem. To je dobrá pistole. To je dobrá kávička. Jo, ani nevím třeba ani co říkám. Prostě já mám úplný hovadiny. Ale totální. Ajajaj. Tak. Pecka, jo. Já vyhodím žvejku. Jsem tu. Trošku posunu takhle, pecka. Já nevím proč, ale já taky brávám prostě dozad, protože všichni mi taky, nebo ne všichni, ale hodně mi dává dozad a já ani nevím třeba odkud. A to je nejhorší, že já prostě z ničeho nic umřu, ani nevím prostě kdo mě zabil. No, už vím kdo mě. Jsem se nestihl přebít. Jsem si měl vyměnit tu zbraň. A tady je ten, který mě zabil, tak teď tomu to teď. Dobrý, jsou mrtvé. Jsem totálně dozabil. Něco teď. Já jdu asi tady nahoru. Ojojoj. Packa. Na balkón se tam dával pitíčko na lehátku. Teda ne na lehátku, ale prostě tam na balkónku. Tam opaloval nožičky. A ne na nohy. Se tam opaloval celé tělo. No jasně, že mi dal někdo z okna bez tak. Já mám takový ty hry, když jako třeba umřu, že mi to hned ukazuje, jako kdo mě zabil. Prostě jméno a kde je a takový. Jako sice je to, pro mě je to jako dobrý, jo, ale třeba když pak někoho zabiju, tak to už není dobrý. No jasně, nějaký Luka. Clown. Pennywise. Pencilwise. Mě zabil. Mě probodl tu školu a vymázal mě. Hej, co to je? Už umři. Deagle. Tuhle tu sovětskou pistol. A ten se nahybal. A já se ani netrefím. Protože já nevím, kudy má dal. Jo, ne, jaký, co to bylo, nevím, jak se jmenoval. Tam pohyboval jak žena. Super. Já nevím, prostě furt přebíjem po každém vystřelu. Aha, se tam pozabili. Nebo uteklo někam ten clown. Kam, au, vydávat, jo, aha. No, to jsem zjistil docela pozdě, ale už ho stejně nikdo zabil. Já bych si dal posledních, dáme do 700 kg a už to video ukončím. Takže já ty videa budu mít docela dlouhý. Takže ještě, jen se nepřipočítal kill, já už. Takže mi zbývá ještě 22 kg. Já si teď zkusím dát challenge, která bude docela těžká, když všichni dávají dozad, nebo ne všichni, ale jako většina. A musím dát zbytek těch 22 kg a nesmím umřít. Což bude těžký, no? A stejně prohraju. Dobrý. Přebít rychle. Nechci umřít. Nechci umřít. Ale on tady ještě je, tak já ho dobiju, koukej. Pleška.
Já mám nahitovala tady nahoře. Dávám se na ten žebřík, jo, aha. Protože ono občas se mi ten žebřík blbne, že třeba když chci na něj vylízt, že se na něj nedá prostě, nebo že nemůžu vylízt na něj, no. A ještě 19 kilíčků, jo, prostě kilů, no. O. Se na ně budu krýt už i záda, protože jako, když jsem to předtím hrál, tak už jsem dostal několik kilů dozad, nebo ne kilů, protože jsem několikrát umřel, protože mi všichni dávají dozad. No, ne všichni, ale prostě většina. A to úplně nezabijem. Aha, mě už někdo nahitoval, no, pecka. No, ne, no, já jsem to porušil. Mně chybělo 17. Je taková myška jedna, taková krasička. A musím dát zbytek těch 17. Pecka, že jo, proč ne? A když tak se omlouvám za psa. Tady štěká na náš pejsánek. Tak omlouvám. A tady. Tak to bylo pecka. Toto se mi zatím líbí. Mám snajperku. No, co tam měl, nevím. Po brokovnici. To je činčonk. Teda ne činčonk, nechci být. Nějak to, no. No to je jedno. Už nabíhá. Jsem dal zbytek těch 14. Jo, ale já už musím končit, tak čau.